Také máte doma větší množství takovýchhle a podobných plechovek? Pojďte si vyrobit pěknou krabičku na tušky. Budeme potřebovat plechovku, tahle od kávy, staré ponožky, gumičky do vlasů, nůžky, tavnou pistoli a potom nějaké dekorace. Já mám připravené kytičky. Vezmeme si plechovku, ponožku a ponožku na plechovku nasuneme. Vytvarujeme. Tak. Vezmeme nůžky a odstřihneme zbytek ponožky. Zasuneme dovnitř do plechovky. Vezmeme gumičku a nasadíme na plechovku. Dáme si ji do takové výšky, jaké potřebujeme. Připravíme si dekorace, vezmeme tavnou pistoli, a dozdobíme. Chvilku počkáme. Krabičku máme hotovou. Pak už stačí vzít jenom pastelky a umístit je do krabičky. Hezké tvoření.